Klub seniorů je v Lužicích velmi důležitý spolek. Pomáhají organizovat většinu místních akcí. Bez nich by například na Hodech nebyly žádné koláčky. V listopadu pro ně za odměnu obec pořádá klidné posezení s nějakou tou kulturní vložkou. Sešlo se asi 80, možná 90 seniorů, jsme za to rádi, je to už taková tradice, takže tu tradici držíme. Myslím, že seniori jsou rádi, se můžou setkat, pobavit, takže je to taková příjemná podzimní akce. Co všechno těm seniorům přinášíte? K celým večerem provádí muzika Countryho a připravili jsme dneska program dětí z mateřské školky, kde se obnovil nebo navazuje na dřívější folklorní kroužek pod vedením paní Čurky Koutné, takže vystoupení dětí z mateřské školky, které doprovodila lužická cymbalová muzika dětí, takže toto byl program a nyní bude následovat volná zábava, už kterou naši seniori taky mají rádi, protože rádi zpívají a tancují. Je tady dneska hodně rodičů, kteří se přišli podívat právě na vystupující děti. Bylo to jedno z prvních vystoupení té děti z mateřské školky v tomto školním roce, takže bylo tady, teď tady bylo živo a přišli rodiče, samozřejmě jsou tady babičky, dědečkové, takže myslím, že to bylo takové příjemné zpestření a myslím, že i děti, i babičky, dědečkové byli rádi. Je to akce smysluplná, ti seniori jsou za to rádi, těší se my také, protože je to možnost vyměnit si různé názory. Samozřejmě my můžeme seznámit z pozice obce a zastupitelstva s nějakými plány a záměry. Oni se zase ptají na různé záležitosti, takže je to příjemný prostor pro nějaký vzájemný dialog. Jaká akce je, jsme zatím zjistili z pohledu pana starosty. Ale co na to říkají ti, pro které je akce pořádána? No líbí se nám to. Proč ne? Dneska tady vystupovali děti z mateřské školky, jestli jsem to dobře pochopil, tak co to je jejich vystoupení? No ano, to je milé, když takové malé děti vystupují, samozřejmě. I ta cymbalová muzika, to jsou ještě vlastně děti taky. Moc se nám to líbilo. Co všechno mají vlastně seniori z Lužic na starosti? Celoročně pořádáme výlety různé, jezdíme na výstavy, jezdíme do divadla, jezdíme plavat do Pasohlávek třeba, jezdíme na celodenní výlety a scházíme se jednou měsíčně jako takový výbor a ten výbor se domluví, co se bude dělat a tak to je. Taky ještě pořádáme josefskou zábavu, teď jsme to přehodili a děláváme pro maminky Den matek. Tato akce je tedy pro seniory odpočinek u muziky, dobrého vína, koláčků a to vše v obklopení skvělých lidí. Yeah,